Asi nic jiného, než že to je super, protože těžko bychom si představili, že takhle začneme třeba sezónu takhle špatně, bohužel to tak bylo a určitě jsme za tenhle zápas rádi, že se podařil, že jsme získali 3 body, to bylo důležité. Musím říct, že jsme se v týdnu hodně na tyhle momenty připravovali, kdyby těch standardek bylo i pomalu, tak aby jsme je využili a povedlo se to, Pilda to super kopl, já jsem tam vlastně naběhl, ze štěstím jsem to líznul a spadlo to tam, nevím, jestli to ještě někdo tečoval. Ale určitě si myslím, že byl důležitý, protože potom jsme se trošku víc zatáhli a Sparta musela víc tvořit, což jim dneska zaplať pámu pro nás nějak moc určitě nešlo a druhý balon odražený nějaký, dostali jsme se k tomu a dali jsme na 2-0 a potom si myslím, že Sparta byla trošku, musím říct, bezmocná v té hře. My jsme před tímhle s tím zápasem asi nechtěli úplně fotbalově oslňovat, mělo tam být nasazení, boj a prostě chuť po výhře, porvat se o to, prostě s tou Spartou ty body a to se nám povedlo. Tak měli tam hodně situací, které byly nebezpečné.
ale týmovým výkonem a bojovností jeden za druhého jsme to dokázali ubránit. Moje pocity z dnešního utkání jsou jenom pozitivní. Samozřejmě sice jsem dostal červenou kartu, ale dal jsem gol Spartě, to se jim tak někomu nepoštěstí. Třeba už se mi to nikdy nestane. A hlavně jsme vyhráli, což je nejdůležitější a máme 3 body. A to je všechno prostě. A za 14 dní hrajeme znova a doufám, že vyhráme zase. To je všechno. Naschle.